přeletěl ptáček kalinový lesík. Pírka blankitná se zachvěla. Neplač, milá má, a zavolej mi, kde jsi, milovaná, vzdálená. Šumí les i háj, strom ve větru sténá, žluté lístky k zemi padají. Vzali mě, milou, jsem opuštěný, teď jinou mě zas naši dávají. Tak vy to tady v Polsku nemáte daleko, že jo, můžete se tam kdykoliv dostat a nemusíte letět ani nad oblaky. Ale já bych se teď na závěr s vámi rád rozloučil písničkou, kterou jsem naspíval s milovaným orchestrem Karla Vlacha. Je to písnička, která mě přivedla tehdy do Úzkých. Dva dny před natáčením jsem najednou zjistil, že písničku Kvando, Kvando naspívala Iveta Simonová, ale ryze s dámským textem. Takže co s tím? Zavolal jsem tady kolegovi, že my máme takové spřízněné duše, vidíte i naše nosy. Koukněte se takhle, kdyby nás vzala kamera. Já si myslím, nejsme my bratři vůbec. Já nevím, kde se náš tatínek zapomněl. Jo, jestli nejsme sestry, ano, to by možno mohla být. Ale to by muselo být od Gogola. No a takže já jsem... To je od něho. Ježišmarja, tak vidíte, aniž bych věděl, co tady je za proutníky v téhle kapele. To máte Gogol, pak tady ještě bude Puškin.
No, to je tajný, takže nebudem to povídat. No a já jsem nevěděl, co s tím mám dělat, tak jsem si skutečně napsal text na tu písničku a vlne to o dívce. A ta dívka se skutečně jmenovala Kvando, takže za doprovodu orchestru Karla Vlacha a této báječné kapely, jo. Vidíte, jeden hezčí než druhej, akorát mě mrzí, že kytarista je hezčí než já teda. To si neodpustím. Já jsem žárlivý, protože vidím, že tisíce děkovných popisů bude on dostávat. Takže Kvando, Kvando.